děti. Bylo nebylo, za sedmero horami a sedmero řekami. Našla jsem pohádkové kabelky. Velice oblíbeným motivem z kolekce Disaster Designs jsou pohádkové postavy. Připomeňte si oblíbené pohádky a bezstarostné dětství s Karkulkou, Sněhurkou či pohádkou o Koblíškovi. Sněhurku se všemi trpaslíky najdete na této koženkové aktovce pro nošení přes rameno. Oblíbená pohádka o červené Karkulce je znázorněná na této kabelce, kde najdete také vlka a babičku. Komu by nestačila kabelka, může svou pohádkovou sbírku rozšířit i o praktickou peněženku na zip s přední kapsou na drobné. Nejmenší pohádkovou aktovkou je ta o Koblíškovi. Celou pohádku máte vyobrazenou nejen na kabelce, ale také na menší peněžence. Zazvonil zvonec a pohádky je konec. Buďte different z different fashion.